Než se dostaneme k poslední písničce našeho koncertu, rád bych ještě dvě věci. Za prvé bych rád pozval mezi nás Silvu Saskovou, osobnost pražské hudební scény, pěvkyni a naši suplující sbormistrni. Která si ráda zaspívá s námi. Jako druhou věc bych rád vaši pozornost po skončení koncertu obrátil směrem webových stránek sebranka.matvis.cz, na kterých máme vzkazník. Budeme velmi rádi, když nám tam zanecháte nějakou zpětnou vazbu, ať už pozitivní nebo negativní, protože nás potěší a pomáhá nám se rozvíjet dále. Jako příklad bych rád uvedl jednoho anonymního fanouška, který nás každý rok v tom vzkazníku prosí o jednu konkrétní písničku. A my, abychom mu udělali radost, jsme si ji dnes připravili. Takže anonymní fanoušku, tohle je písnička speciálně pro tebe. A doufám, že přestože konstrukce maskulinity a femininity je v této písničce v zajetí konstrukcí mainstreamové společnosti a písnička jako taková nenabízí výraznější alternativu. Doufám, že si ji užiješ. Nedělejme z panka tupce, no ale kdo není boží naděle.